Čau, já jsem Gizmus a dneska jdu si zahrát Payback 2. To ta hra, co můžeš si udělat nějaké misiony nebo cokoliv. Tak já jdu si zahrát asi toto prvej. Dobre. Kingpin, ok, to rozumím. A já vás to ukážu, jak se to hraje. No, poprvé musíš mít autíčko, kdybyste to stihli. Tak. Vyberu si toto auto, tak jdeme na to. Jdeš tu? Ok, musím si počkat. Dobre. Stoj tam! Nie. Ja budem veľmi angry gamer. Ok, dobre. Počkáme, až vyprší. Je to? Moment. Či to jde? Ok, sen má, dobře. Pojď! Nekrežni, ne. Chci to stihnout. Pojď, no zkusím. Ne, nechej mi to, ne. Ok, pojď. Neodpust mi, pojď. Ono, auto chce explodovat. No, střílí. Ty kokos, no. Musím si vzít tuto auto. Dejmil jsem, díky. Let's go. Myslím, že to je červená skupina, já nevím, červená skupina, on má gážu židě. Pozor na vodu. Počkej, skákaj. No vidíš, bro. No. Dobre, idem strieľať a poprvé idem si zobrať tuto 2. Event completed. Sorry, môj friend píše. Takže ja musím to počkať. No thanks, nechcem. Continue, ideme zahrať. Hej bro, budeš ticho? Takže, ideme zahrať Scooby. To autíčko je hezké, bro. Alright. Já budu přeběhnout, ale já jsem nejlepší hráč na světě. Nebo ako jsem? Já jdu rychle. Oh man. Ne, musím si restartovat, aby to bylo hezké. Come on. Let's go. Pojď. Jdeme. Dívej. Ten auto je rychlý. Man, pojď. Zrychlí. Teď, brzda. Come on, bro. Jdu. Ne, oni házejí bombu, nebo raketa. No way. Dobře, jdu speedrun. Ne, co si děláš srandu? Ne. Ani to nedělej. Pojď. Co? Dobře. Oh man, to bude Coca-Cola Espuma. Bude explosive jako Note 7 se stal v 2016. Ne, a zase explodoval jako Note 7. A přišel jsem na checkpoint. Pojďme. Tu speedrun. Ne, nebudu. Sorry. Jdu scházet. To jsem vzal. A dívej, já budu házet. Come on. Sorry, počkaj, já musím prebehnout. Počkaj, já už prebehnem. To bude posledné. Ne, to číslo ne, to nerad. Technically never dies. But come on. Pojď. Bomboklad.
Ne, No já musím speedrunovat, kdyby jsem nenarazil. Pojď. Už jde. Hey, come on. Come here, boy. No. 9. Oh no, it's exploding. It's explosive. Ryzik. No, jako explodovanou dceru. Nuked, bro. Hey, bullet. Bomboklet. 2. Som druhý, bro. No, nevadí, ideme. Musím pohľadať ten stupid kit. Get move on. Nie! Dobre. 2. Nevadí. Mne to nevadí, bro. Co reklama? Moment, musím vypnout internet, protože reklama jde. OK. Náro neseka? Ani nic? OK. Zkusím watch ad. Ten tému s kým přišel. Nebo se napojím do internet, nevadí. I don't care. Počkáme na za sekundu, když ho zruší reklama. Come on, zruš se. Moment. OK. Back to the game. A ještě ne. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Konečně. Teraz. Yes, continued. On. To můžeš si telefonovat na něco. Rampage. Answer the phone. OK. Ideme na phone. Your phone ringing. Zase za minútku, sakra. Ja musím speedrunovať ako Dream, jak speedrunuje. Ideme spustiť speedrun. Hej, môžem spúčiť auto? Ďakujem. Dovidenia. Ty kokos, ja už som ti požičal auto. Ty kokos, musím speedrunovať. Bombokľad. OK. Keby niekto nechcel... Come on! Tu tam prejdem? Hej, tam prejdem. Musím tam prejsť. Ty kokos, ani to nejde. Moment. To crashnúť? Bum. Poď. No, dobre. Asi idem skákať. Oh man, auto explosive, no. Dobre, už sa explodilo. Nevadí, mám druhý auto. Jo, to je pravda. Krásne auto, ja vezmem. Ty kokos, som sa stratil na mapu. Jak je to sakra map? Našel som telefon. Your phone ringing. I know your phone ringing. Aha, I don't care. Let's leave. Poď. Kde pôjdem? Povedz mi, jak kde pôjdem. Však povedz mi, kde pôjdem. To je jaké, čo je toto za toto? Ja neviem, jaké zelené. Co vieš? A čo toto znamená? Neviem. Misión, aký sakra misión mi chceš? Move out of the way! Sorry, bro, zavri dvere. You're total loser, you know that? A co? Ja som sa stratil. Mission fail, what the hell are you mean? Čo, už idem na telefon? No, dobre, idem na telefon, nemý pokoj. Your phone ringing, I know your phone ringing because you're stupid. Asi idem na helikopter. No.
come on. Moment, já jdu běhat, já umím běhat, dívej. Jumper! Ok, tam je helikopter, please, tam buď. Yes, tady je! Dobré, jdu. Jdeme najíst signál. Yes, nebudu spadnout, wait, kde je? O, tady je. Oh! Díksa! Už jdem. I'd like to put my employees to the test. What? Já nemám auto! Oh, tady jsem našel. Hey, excuse me, can I share your car? Please. I need your car. The car. That's because I want it. You stupid little idiot. No! Damn it! Oh no. No. Ne, bro, ne, přestaň. Zavři dvere! Hraj. Nie, nerob! Nie. To šel mi čas a já budu loser. Zavři dvere? Go! A kde? Čo? Za sekundy? No, počúvaj ma, ja som rýchlejší. Ty kokos, nejde mi to. Nie. Toto je hnusne, to je najhoršie. OK, víš co, ten mision je hnusne nejhorší. Co? Oh, ne, to bude dlhý reklama. Halo, zavřete dvere. Můj brácha a segra jsou hlupí, protože nebude zavřet ani dveře. Za tři reklamy. Já to nezvládnem. Sorry, můj telefon seká. Viete čo, dajte mi like a odber a uvidíme sa na ďalší video, takže čus.